Krásnou libovolnou denní dobu všem. Upřímně jste mě překvapili, že jste si našli cestu k předešlému videu o prvních dojmech z rozcestí krkavců. Odkaz v popisku pro ty, kteří slyší tohle video jako první. Ještě víc mě potom udivily pozitivní ohlasy, palce nahoru a dokonce několik odběrů a komentář. Upřímně za to děkuji. Připravil jsem proto další video. Video je hodně nadnesený, označený pro takovou jednoduchou prezentaci, ale určitě chápete, co tím myslím, účel to určitě splní. Bez skrupulí přiznávám, že jsem rozcestí ještě nedočet, ale zbývá mi opravdu pár stránek ve chvíli, kdy tohleto natáčím, takže nebojte se, vy, kteří jste tady kvůli tomu, určitě se dočkáte nakonec, někdy, snad. Dneska zůstaneme u Zaklínače. Přijde mi, že těch informací ohledně čistě knížek není nějak moc a mrkneme se na to, jak to celé začalo, pokud vás to teda bude zajímat. Navíc, jestli tady začínám s nějakým pravidelně fungujícím kanálem, tak by asi bylo dobrý podívat se na kořeny toho, s čím jsem před pár týdny začal. Zaklínač je dneska díky hrám známý po celém světě a upřímně doufám, že další hry, které přijdou, si udrží vysokou laťku, ale víte, jak to chodí. Asi je lepší se netěšit. A propos, fakt mi nevadí, že v nadcházejících hrách bude hlavní hrdinkou Ciri, jakože pokud si mám vybrat, radši budu sledovat dámský pozadí. Sorry, Geralte. Ale pro dnešek už pryč od her. Vrátíme se do přelomu 80. a 90. let, kdy slovo fantasy bylo synonymem prohnilýho kapitalismu. Geralt mluvil jenom polsky a pár českých nadšenců začalo pomalu zjišťovat, že od dob Šinkeviče se polská literatura vážně změnila. A ne, tak starý nejsem, abych si tohle pamatoval, mám jenom bujnou fantazii. Podle mé rychlorešerže toho o počátcích zaklínačských příběhů po netu v českojazyčném prostředí moc není, ale určitě to za povídání stojí, no ale to už jsem tady ostatně na začátku říkal. Takže nebudu tu mluvit o hrách moc, vlastně vůbec, toho je všude spousta, jo, a RPGčka jsem hrál, jak jste možná pochopili z toho, co jsem řekl před chvílí, všechny 3 hry jsou super. Nejvíce vracím k jedničce, protože je nejkratší, to je asi hlavní důvod a nemůžu si pomoct. Ten český dubbing, ten mě dostává, jinak 3 je bezkonkurenční. Zdroje informací, který jsem použil, jsou to polská Wikipedie, různý fanouškovský Wikipedie a samozřejmě knížky. Odkaz na některé zdroje máte v popisku. Když mám mluvit o začátcích knižního Zaklínače, musím začít u časopisu, v němž se poprvé Geralt objevil. Jestli znáte Českou pevnost, já teda doufám, že znáte tu pevnost, tak si představte, že se věnuje výhradně fantasy a sci-fi literatuře, podtrhuju slovo literatura, čili fantastice, no a vyjde vám polský časopis Fantastika, tedy přesněji od poloviny roku 1990 Nová fantastika. První číslo tohodle měsíčníku vyšlo roku 1982 za hlubokého totáče a vychází dodnes pod již zmíněným názvem Nová fantastika. Nečekám, že by vás zajímala polská sci-fi a fantasy, tím spíš, že u nás tenhle časopis vážně neseženete, logicky vychází jenom v Polsku a v polštině. Ale tam je to hotová legenda. Dokonce oceněná medailí Gloria Artis, včetně redaktorů. Tu v Polsku uděluje ministr kultury a národního dědictví za překvapivě zásluhy v kultuře. Upřímně nemám tušení, zda tady máme nějaký podobný ekvivalent, možná obecnou medaili za zásluhy od prezidenta předpokládám, no ale na tom teď vůbec nesejde, protože nás zajímá především prosincové číslo fantastiky z roku 1986. Právě zde se poprvé objevuje povídka Vědžmin, která se v soutěži vypisované tímto časopisem umístila na 3. místě a setkala se s obrovským ohlasem čtenářů. Tady aspoň vidíte, jakou mají literární ceny vypovídající hodnotu, protože kdo dneska zná vítěze tehdejší literární soutěže, těžko říct, určitě fanoušci fantasy v Polsku ano, ale rozhodně nikdo jiný ne.
Mimochodem, málo kdo ví, a zajímalo by mě, jestli jste to věděli třeba vy, kromě polský Wikiny, že Sapkowski si celý příběh od základu nevyfabuloval, nevymyslel, ale inspiroval se u autora z období romantismu Romana Zmorskiego a jeho povídky polština v její výslovnosti mě jednou zláme jazyk. Jenom v povídce Sapkowski nahradil mladičkého ševce, který má přemoci Strigu právě zaklínačem, profesionálem, kterého si už někdo na tu práci najme. Tohle ostatně se stane opakovaným motivem v Sapkowského povídkách, kdy on si vezme nějakou pohádku a naroubuje ji do toho svého klasického schématu, kdy zaklínač někam přijde a někdo si ho najme nebo jenom prostě potká příšeru, kterou je nutný zabít. Nicméně, když se nad tím zamyslíte, tak tohleto samo o sobě už je koncept velmi vhodný pro nějakou RPG hru. A to jsem sliboval, že se o hrách bavit nebudeme, ale nebojte, to byla jen taková kratičká zmínka a to se už víckrát nestane, snad, doufám. Po velmi vřelém přijetí povídky Zaklínač ze strany čtenářů přesto chvíli trvalo, než si polští fanoušci fantasy mohli přečíst o Geraltovi více. Další povídka ve fantastice vyšla až roku 1988. A nebyla ani o Geraltovi, jelikož šlo o cestu, z níž není návratu. Zde vystupuje Visena a Corin, nikoli Geralt. Zajímavý je, že v tomto roce byl ve fantastice Sapkowski zvolen nejoblíbenějším polským fantasy spisovatelem. Roku 1989 došlo nejen k pádu komunismu ve střední Evropě, který přeci jen fantasy literatuře nějak nedůvěřoval a nespatřoval v ní něco, čím by se správný komunista budovatel měl hlouběji zabývat. Ale vyšlo mé oblíbené Zrnko pravdy a o další rok později vyšly dokonce 2 povídky, konkrétně Menší zlo a Otázka ceny. Rok 1990 byl navíc zajímavý tím, že tehdy vyšel první povídkový soubor s názvem Wiedźmin, zaklínač. Možná zde hrála i roli změna politicko-společenských poměrů, kdo ví. Kniha, podle polský Wikiny a fotek z online antikvariátů, obsahuje texty, který dnes známe pod názvy Cesta z níž není návratu, Otázka ceny, Zrnko pravdy, Menší zlo a samozřejmě Zaklínač. Touhletou publikací vstupují příběhy o bělovlasém zaklínači do éry knižních vydání. I když některé povídky, jako například Hranice možností, ještě vychází i v nové fantastice. Potom už následují knižní sbírky povídek. V češtině je známé jako Meč osudu z roku 1992 a Poslední přání o rok na to. To jsou prakticky totožné knížky s českým překladem, akorát v Meči osudu chybí nekanonická něco končí, něco začíná o svatbě Geralta a Yennefer. Ta tam ale myslím není ani v pozdějších vydáních, ona je v jiný povídkový knížce, která se jmenuje podle ní. A ne, mimochodem, nemám tam chybu, než si někdo bude třeba i stěžovat. V originále vážně tyhle původní povídkový sbírky vyšly obráceně. Mám tady důkaz z mýho souborného vydání v polštině, pakliže byste byli opravdu zvědaví. Mimochodem, v 93. v Polsku začal vycházet i zaklínačský komiks. Na něm se podílel i sám Sapkowski. Příběhy komiksů byly podle povídek a vycházely až do roku 1995. No, podle povídek ne úplně. Ona tam byla jedna výjimka a tou je poslední sešit, kde se poprvé objevují zaklínači kočky. A tenhle komiks je z nějaký nepublikovaný povídky, kterou Sapkowski možná připravoval, ale nikdy nedokončil. A teda nevím, jestli nedokončil, ale rozhodně ji nikdy nevydal. Kdybyste měli zájem, můžu se někdy vrhnout i na tohleto, někdy v budoucnu možná. Kdybyste si chtěli tenhle komiks přečíst, u nás nikdy nevyšel, ani nebyl přeložený. Mě zarazilo, že na nějaký knižní databázi, teď nevím na který a jsem línej to hledat, tenhle komiks je a je tam evidentně editorem přepsaný titulek do češtiny. Ale nevím o tom, opravdu, že by vyšel a v češtině sehnat ani nejde, takže možná nějaká fan tvorba předpokládám.
Každopádně dneska se dají sehnat slušný komiksy o Zaklínači, moderně a pěkně zpracovaný. Ale zpátky ke knížkám. Po povídkách následovaly knihy ságy o Zaklínači od Krve elfů v roce 1994 po Paní jezera v roce 1999. Poslední román měl být úplný konec Geralta a pokud si dobře pamatuju, sám autor se už k příběhům o Zaklínači vůbec vracet nechtěl, jeho spíš lákaly další věci, začínal psát svoji husitskou trilogii a tak dál a tak dál. Nicméně po vydání her Sapkowski pochopil, že to je dobrá cesta, jak nadělat další prachy, takže roku 2013 vychází Bouřková sezóna, prequel k již existujícím knihám, kde na konci Zaklínač čte oznámení o strize ve Vizimě. Pokud teda nepočítám ten zvláštní haluškový konec, který se odehrává hodně let po sáze Zaklínače a kde se nějaký bělovlasý zaklínač objevuje, je to takové hodně nejasné, snové, no klasika od Sapkowského. A loni, na konci roku 2024, na podzim, vyšla zatím poslední knížka o Zaklínači, je to další prequel Rozcestí krkavců. Ten jde ještě hloub do minulosti a setkáváme se s mladým Geraltem, který právě opustil Kaer Morhen. Mimo hlavní cyklus se můžeme setkat s postavami ze světa Zaklínače nebo někde vlastně i se samotným Geraltem. Ještě v již zmiňované sbírce povídek něco končí, něco začíná a Melody, je to z francouzštiny, pardon za výslovnost, mělo by to znamenat choroba. Tyhle knížky v Čechách jako takový nevyšly, ale příběhy z nich si můžete přečíst v Magických střípcích anebo Tandara Day. A ještě jednou připomínám, že nejsou součástí hlavního cyklu o Zaklínači. No, tak to by bylo v Polsku. A teď se na to podíváme, jak knížky vycházely nebo vycházejí u nás. V našich končinách se poprvé fanoušci fantasy mohli se Zaklínačem setkat v povídkové knížce Stříbrný meč. Ta vyšla roku 1992. Patrně se jedná o překlad první sbírky povídek Zaklínač, polské sbírky z roku 1990. Ona totiž obsahuje úplně stejné povídky. Jo a mimochodem taky se jedná o úplně první zahraniční překlad povídek o Zaklínači. Co mi přijde hodně zajímavý na téhle knížce je rozhovor se Sapkowským. A kniha měla evidentně úspěch, protože hned rok na to vychází sbírky Meč osudu a Věčný oheň mezi lety 1995 a 2000 potom vychází sága o Zaklínači. Od roku 1999 se potom knížky hlavního cyklu objevují pod čísly 1 až 7, doufám, že jsem se nestrapnil, že to fakt je 7, Poslední přání je první kniha a poslední je Paní jezera. Bouřková sezóna žádné číslo nemá a předpokládám, že Rozcestí krkavců na tom bude stejně. Ještě cítím potřebu zmínit knížky, které jsem teda už zmínil dříve, ale tady se to hodí ještě jednou a je to Tandara Day a Magické střípky. Ale přiznám se, že jsem je nikdy nečet. Ony tam jsou úplně jiné příběhy, byť se něco může odehrávat v tom světě Zaklínače a nejsem si jistý, myslím si, že v Tandara Day je snad zrnko pravdy možná dokonce, ale no... Víte co, Zaklínač je Zaklínač a proč ho číst v jiný knížce? No a kdyby mě poslouchal náhodou někdo, kdo knihy o Zaklínači nikdy nečet a chtěl by si je přečíst, tak jak je začít číst? Já bych začal od jedničky a potom se případně vrátil k prequelům. A kdyby to někoho bavilo, tak si může přečíst Magické střípky nebo někde sehnat Tandara Day. U prequelů i u těch dalších příběhů je úplně jedno, v jakém pořadí to budete číst, to je na vás. Když jsme u toho, tak funny fakt, já začínal časem opovržení a až potom se vracel k povídkám, protože před vydáním her nešlo jen tak nakráčet do knihkupectví a koupit si jakýkoliv díl chcete, bralo se, co zrovna bylo a vážně moc nerozumím tomu, že jsem měl po času opovržení ještě chuť se vracet k povídkám, ale o tom asi někdy příště. Holt to byly zajímavý časy uplácet učitele češtiny půjčováním knížek Zaklínač, protože to nešlo nikde sehnat, on byl fanoušek. To už se vám dneska nestane. Jo a ještě k těm starým vydáním ze začátku 90.
ty klidně můžete vynechat. Tam jediný, co možná stojí za pozornost, je rozhovor s autorem, jinak tam opravdu nic zajímavého nenajdete. Je tam plně to samé, co je v pozdějších vydáních, dokonce ty názvy povídek jsou občas trošku jinak přeložený a tak dál. Takže jestli jste fanoušek, tak chápu, že někde po antikvariátech to budete schánět, sehnat se to dá. A ani ne za špatný peníz, počítejte, že vás to vyjde jako nová knížka, někde za to chtějí víc, viděl jsem i nabídky kolem 1000 na různých internetových serverech nejmenovaných. Jak to bude se sérií o Zaklínači dál, těžko říct. Jestli Sapkovský něco napíše, uvidíme v budoucnu. On sám to nevyloučil, ale teď má prý na pořadí jiné projekty. A to je všechno, co jsem chtěl říct. Pokud jste to vydrželi až sem, tak vám děkuji za pozornost. Budu rád za jakoukoliv vaši zpětnou vazbu, klidně můžete zakástit nějaký vaše znamení, jako odběr, like nebo koment a hodně štěstí na stezce.